kolejiček, které jsou umístěny na pravé straně v dolním rohu. A vedle čísla můžete to také vidět vy, kteří stojíte přímo u zábran a vidíte tak dobře na všechny závodníky. Kteří nám dobíhají do cílové liny, teď je dvojice Britek, která si to žene do poslední. Na pravé straně v dolním rohu a vedle čísla můžete to také vidět vy, kteří stojíte přímo u zábran a vidíte tak dobře na všechny závodníky. Kteří nám dobíhají do cílové liny, teď je dvojice Britek, která si to žene do poslední stovky metrů. Moudrým koberci pod